Ahoj, pět se vám hlásí doktor Z, další dílem z hry Graveyard Keeper z nového DLC Better Safe Soul. A my jdeme zachránit na duše, tady máme usmíváčka a máme tady Jurika, budeme pokračovat v tom rozhovoru, který jsme minule nedokončili. Hele, opravit podivné mechanismy, to jsem si možná mohl připravit. Já začínám v podstatě hnedka po tom, co jsem skončil, že? Takže nebylo co opravovat. A o něm máme zjistit více, tak hele, prosím tě. Co se děje? Proč nejdeš dovnitř? Najednou se nějak slabí, nebo něco je špatně s tím poklopem. Zkusí to sám. Sotva se to pohne. Vůbec se to nedá otočit. Otevřít. Zdá se, že to zrezivilo. Co budeme dělat? Budeme to muset to rozbít, abychom to otevřeli? Možná bychom to měli něčím namazat. To by pravděpodobně pomohlo. To zní jako plán. Dobrá tedy. Sežij mi nějaký olej a já budu zatím hlídat tento poklop. Říkal jsem ti, nikdo sem nikdy nechodí. No já jsem sem nějak přišel, ne? Možná sem přijde i někdo jiný. Teď běž. A neboj se, já budu hlídat. Ok, dobrá, tak musíme popravit tohle, tady máme další mrtvolu, to tady musíme uskladnit, protože už to je plno, ty mrtvol. Ok, já nemám lektvar rychlosti, což mi strašně deptá, takže si ho musíme vzít okamžitě. On potřebuje ten olej, ok, a my tady musíme opravit nějaký tyhle věci, takže na to potřebujeme klasik, ježišmarja, papír, tušku. Tušku, papír, tušku, nemáme. To bude problém. Já si to budu muset napsat někam. Tady máme nějaký. Fuj, co to je? To vypadá jako papír. Nikdy. To byl papír. OK. Takže 8x fošna, jak se to jmenuje anglicky? Flitch. A to je jedno, to budu vědět. Fošna. 4x, 8x. 8x. Hřebík. A 4x malý simple, nebo simple part. Simple part. V bordel, nevím, jestli potřebuji ty palety a truhlu zatím. Zatím asi necháme bejt. Tak a olej potřebuji, olej. Olej, 1x. A ještě si asi promluvíme s tím usměváčkem, abychom věděli, jestli máme něco sehnat, jestli něco potřebuje, nebo co já vím, tak zjistíte o něm víc. Hele, mám pro tebe nějaké otázky. Chceš, abych se s tebou o něco podělil, že? Tak v tom případě byl bys tak laskav a přinesl mi něco mňamouzního, něco dobrého. Už jsem dlouho nic neměl. Přines mi bobulový koláč, nebo nějaký jahodový třeba, nebo borůvkový koláč. To je v té angličtině takový zvláštní, oni mají berry pie, že jo. A berry není žádná, vyloženě žádný ovoce, berry je prostě obecně nějaká bobulovina. V podstatě jako u nás asi nejpřibližněji by se to dalo přeložit jako nějaká jako lesní směs, protože v té lesní směs znáte nějaký ostružiny, což je Ježišmarja, teď jsem blackberry, pak máte jahody, strawberry, pak máte blueberry, borůvka, že jo, takže všechno to je berry, všechno jsou to cranberry, dewberry, všechno jsou to berry, no. A oni to v angličtině používají jako berry, no a jediný, jak se to dá třeba lesní směs, anebo, což zní jako divně, jednoslovně je to blbý, že jo, anebo bobulovitý nějaký, no jenže to je jako retardovaný překlad. Dobrá, musím vařit ty bláho. Jo, a já potřebuji ty součástky, že jo, vlastně, ok. Takže co, 4x fošna a simple part, hele. 8. 4. 4. Co to bylo 8? Hřebík, jo, hřebík. 8. Výhoda toho, jak už to máte člověk jako rozehraný, je v tom, že prostě má tady všechny tyhle věci připravený, jo. Už nemusí nic v podstatě jako řešit. Můžu já tohle z toho jakože vzít a dát to do toho, aby mi to tady nezabíralo místo?
Tohle tam dát nemůžu. Sklo. Dobrá, to dáme zatím do toho. A můžu tady v tom to sklo rozbitý něco dělat s tím? Broken glass? Broken glass? Nemůžu. Vypadá. OK. Možná to bude pak do budoucna nějak s tím, něco s tím. Tak, je to dobrá, tak já to dám zatím sem. To bude tady jako asi dobrý. Co jsme ještě našli? Tohle jsme tam našli, tak to dám taky sem. Tak. A jo, a ten berry pie, nebo jak se to jmenovalo. On chtěl jeden, že? To bude asi tady v peci. Berry pie. To můžu, ale nemám berry juice. Počkej, co ovlivňuje kvalitu berry pie? Berry juice. Uděláme dvakrát. Ein, zwei. Tak. Berry pie. Hele, já si to uložím, pač já jsem to ještě neukládal, tak si to pro jistotu uložíme. Ale to by mě nakrklo. Navíc tohle je jako předběžný přístup, jo? Tohle je jako super tajná beta. A já doufám, že jenom jak se to spustí dneska naplno, že no dneska vlastně včera pro vás, takže mi to nepokazí safe, to by bylo nemilé, to by mě teda jako to jo no. Tak jo, to dáme sem, já nevím, jestli sebou musím nosit všechny tyhle ty věci, to se peče, dobrá, tady mám, v téhle bedně tady jsou, jo počkej, tohle co je ten amulet, to je pro toho Garyho, ne? Já tyhle ty věci všechny odložím, já je nepotřebuju teďka aktuálně mít u sebe. Black and gold cloak. Study not complete. To můžeme ostudovat. Ghoul raising. Witcher's eye. To dáme taky zatím dopryč. Ježíš, tady je věcí už. Budu potřebovat další truhlu. Koláč hotov? Nehotov. Můžeme jít prozkoumat zatím ještě... ten amulet, nebo co to bylo. Já potřebuji víc těch modrých bodíků na výzkum. Tady se zkoumá? Tady se neskoumá, tam vedle se zkoumá. Tak. Pick item to study. Ne, cloak, jasně. 4 víry. Mám víru. Jo, nevím, nemám, ale mám olej. Výborně. Tak máme olej. Víru já nemám, jo. To je divný, ne? Počkej. Kde je fialovej den? Fialovej den je, ježišmarja. No půjdeme za bishopem, za biskupem. Tady máme spoustu... To je na vstřikování mrtvolám. OK, tak to asi nic, tak pojďme pro koláč. Ale tady ještě jedna. Tady je jeden regál ještě. Samozřejmě víra nikde. Tu, já jsem bez víry. Já jsem normální bezvírec. Tak. Kolik já mám peněz vůbec? 15 zlaťáků, 16 necelých zlaťáků, to jsou věci. Tak, díky za koláč. Půjdeme tudyma, to je lepší asi. No, to je rychlejší tudyma. Tak, komunistický oslík, doufám, že mi tam zase něco nehodil. Dobrá, hele, tak jo, půjdeme teda promluvit se s tím, co... s usmíváčkem. Hele, tvůj koláč, je to ještě teplej, jo. Bude ti bolit pupík. To bylo lahodné. Takový jsem nejedl už stovky let. Ptej se, pokládej otázky. Možná šišla. Jak jsem říkal předtím, nevím. Jediné, co si pamatuju, že jsem se sem dostal, když jsem spadl ze zařízení. Pamatuji si, že hrobař, který byl zde, který se tady zdržoval na tomto místě, řekl, že jsem napůl duch a napůl člověk. Nerad se mnou mluvil příliš. Nevím proč. Byl velmi odtažitý. Co víš o tomhle místě? Zde si hrobař vytvářel své speciální mechanismy a zařízení, aby léčil duše a posílal je do země mrtvých. Léčil duše? Z čeho? Jak to myslíš, z čeho?
z hříchů samozřejmě. Ve starověkých dobách duše přirozeně odcházely na druhou stranu. Jakmile překročili most, jejich duše byly očištěny od hříchů, které nazbírali během svého života. Aby byly připraveny na nový cyklus. Ale po starověké kletbě ten řád zničil, tento řád byl zničen nebo narušen a duše zůstaly uzamknuty v tomto světě. Hrobař, který toto místo vytvořil, byl odhodlán, aby je propustil, nebo vypustil. Protože nikdo neví následky toho, když se zde nechají duše uvězněny. Co se stalo s hrobařem? Řekl, že jeho čas zde nadešel a poté odešel. Řekl mi s Bohem, zapečtil místnost a již nikdy se nevrátil. Já ho také nemůžu nikdy najít nebo opustit toto místo. Protože bez této krabice já brzy chřadnu nebo se rozpadnu. Wow, zajímavé, ok. Dobrá. Tak, no a pro Jurika máme jeho olejíček. A jo, to je jiný olejíček, ok. Tak to musíme připravit, olej. To bude chtít asi olej. Vaření, jako na vaření olej, ne olej, jako ten, co jsme vymačkali z mrtvoly, nebo co to bylo. Ok. Olej, nope. Olej, nope. Jiný, možná tam byl někde ještě v kopce. Ryba? Ne. Co je tohle? Zeleninový salát, ok. Ne, dobrá. Vařit asi se nemusí, že? Ale proč se tuto projdeme? Ne. Co víš, že ne? A tady samozřejmě taky není. OK, tak jdeme dolů. Projdeme tyhle krabice. Nope. Wow. Tolik chmelu? What? Vařte pivo? Blbouni. Můžeme přidat? To je moc vody. Vař pivo. Hele. Tak a pojďme tady do naše tajemné pracoviště. Zde by mohl být nějaký ten olej. A nebo případně ho zde budeme moci vyrobit. Předpokládám. Tak projdeme prvé zásoby. Zásoby se zdají být prázdné. Olej není. Když je to nějaký nový recept někde. To je blbost, to mi přišlo strašně povědomí. OK, takže... jo, jenže ty kráso, to tak vidět, jak se to dělá. Tady distillation, to asi nebude tady. To bude někde, no tady se taky vymačkává něco. Bude někde tady v něčem takovým, ale ne. Jo, tady to není. Co ty, máš tady něco takového? Tady jsou jenom extrakty, tady jsou prášky, dobrá. Co zde? Tady by mohl být olej. Dej mi olej! Ty vole, tady není olej? Si děláš srandu? No tak to je dobrý. Tak to jsem celý teda jako z toho mimo. Tak ještě tady, ale tohle je spíš na jiný věci než na olej. No, tady olej nebude. Jejeji, tady je psací stůl, tady to rozhodně nebude. Ale byla by chyba se nepodívat. Samozřejmě, že? OK, tak to jsme... Příběh, knížka, OK, to jsme tak nějak jako lehce v loji. Já se podívám ještě technologie, jestli tady nepřináší něco nového. Počkej, neotevřeli tady někde něco nového třeba. Myslím, že tady máme všechno už. Já jsem přeskočil. Třeba by mohl být tady ten olej někde.
ve vaření, ne? To je tady jídlo. A tady jsou recepty, tam tady není olej. A nebo ho musíme koupit. Ojojoj, možná ho musíme koupit, ježiš, vidíte to. Ale ještě to prolítnu, jestli máme teda skutečně vše, vypadá, zdá se, že ano. No dobrá, tak pojďme asi někam do města, jeden ještě, zkusit se podívat. Zkusíme toho, zkusíme hospodskýho. Musíme k nám si zajít, tady jsou peníze nějaký. Zlaťák, výborně. Tak, mrtvá kobyla. U mrtvý kobyly. Tohle s tím, s kapitánem už jsme řešili něco? Já myslím, že jo, že jo. Minulý DLCčko neřešili? Obchodovat. Máš olej, čeče? Oh, nemá olej. Já to asi budu se vygooglit, hele, počkejte, tak rychlý Google search. Jasně, no ono mi to vyhledalo, on chtěl olej, on to byl pojmenovaný jenom jako olej, ale je to v té flašce, že jo? A jako olej je pojmenovaný jenom ta kapka, jenže pak je tady ještě seed oil, což je jako olej ze semen. A to dělá tady... ding dong, big bang bang, to jsem já, to jsem já! Tak. Dej sem olej. Dej sem radši 5 oleje. Tak, co to je? To nechci. Dobrá, tak jo. Zase tam máme mrtvolu. Ty bláho, nechcete... Hele, počkej, nemáme tady nějaký hospoda. To je taky naš vlastní hospoda, že jo? Hele, zombíku, toč tím. Za co tě platí? Vlastně tě neplatím, ok. Super duper. Kolik je tady peněz? Jenom 19 stříbrňáků. 50% reputace. Si až srandu, to je nuda tady. Tady chcíp pes normálně. OK. Já se můžu teleportovat. Hele, Gary, co tady děláš? Já se můžu vlastně teleportovat, že? Use sweet home. Sweet home. Yes. Půjdeme venkem, ale. To je rychlejší venkem. Tak. Další mrtvola tam je. To budu muset zpracovat teda upřímně, protože ta je... Ojojoj, ježiš, jak se tohle se dělalo, co jsem vytahovával, maso přidá mi, tohle mi přidá obojí, to nechci, tohle mi odebere a přidá, ok, tak kůži vezmeme, jasně, teda jestli, ne, to přidá, počkej, to přidává vlastně, ježiš, to je, ono to je naopak, jo, ono to je naopak, do prčic, potřebuji ta mínus, tohle, třeba mínus lepky, tak, tuk potřebuju. To, vidíte to, vždycky první mrtvola, potom roce, to je hrozný. Jak jsem se připravil o jednu. Tohle to potřebuju, krev, jasně. Tak. A výborně, to už je trošku lepší. Potřebuju něco, co má plus červený. A jo, tohle by bylo dobrý. Srdce, jasně, dej to sem. Tak. No, a kdybych se blbec nepřipravil o tamto, tak... máme lepší mrtvolu, ok. Jo, tak jo, tak to je fajn, ale co s tím, nevím, tak to necháme tady zatím, ok. Dobrá, hele, mám olej, chceš olej? Mám olej. Jseš si jistý, že to pomůže namastit ten poklop? Má to nějaký divný zápach, ten olej? Jo, jsem si jistý, je to prostě normální olej. No to asi ne. Tak silný odéra, jen to nemůžu si vzpomenout, z čeho to je, vidíš, tak olej zabral, ten poklop je odjištěný, jo, odzaseknutý, tak nebe, pojďme se podívat, co tam je. Wow, ok, hezké. Hněv starověký. Co to doprknajze? Doprknajze? OK. Vypadá to jako, že se opili obr. Že si tady házel. Že si tady hodil, protože to tady prostě zmasakroval celý. Co budeme dělat? Je v pohodě. Můžeme rozbít, rozebrat ten rozbitý nábytek a nahradit ho novýma věcma. Opravdu? Ty bys mi pomohl se tady usídlit? No, jestli je do toho zapojena nějaká odměna,
Už věci vyšly rozhodně z nás? těžký časy. Dobrá, platí. Hej, Juriku. Víš, co je tohle? Jak tomu rozumím? Je to nějaký druh starověkého umění. Je tam, v knize se o tom něco píše. Ano, tady. Bylo to vykopáno za kostelem a bylo to znovu vytvořeno z několika kousků. Zajímavé. Vypadá to jako vitráž. Bylo by pěkné to umístit do kostela. Je to docela hezké. Jasný. Je pěkný, že se ti to líbí, ale pojďme prvé dokončit opravu mý místnosti, než a potom můžeme dokončit ostatní věci, jasný? OK, dobrá. Takže co pak, kamaráde? Repair. Co budeme potřebovat? Kůži. Oh. Na koberec kůži. OK. Třikrát. Kůže. Píšu si. Tak. Co dál? Postel. Jo, to mám ještě předtím. Takže 4 pošny. 6 hřebíků. Čtyři fošny, tři hřebíky. A jeden trám. Čtyři prkna. Čtyři kolíky. A 6 hřebíků. Tohle těch hřebíků, všichni jich mám tolik. Tohle taky? Ježišmarja, další 3 fošny. A 3 hřebíky. Už mi sem neleze. Pomalu. Tak, to by mělo být ono asi všechno. Víc toho tady, možná tady ještě tady jsou nějaký regály. Ale ty vypadají, asi jsou netknutý. OK, tak to je všechno, dobrá. Už si s tebou promluvit, ale nechceš si se mnou mluvit, takže dobrý, takže jdeme makat. A jo, dáme si máknout. Co ty mrtvoly do prkínka, co s ním mám? Z toho může být zombík, ale taky ho můžeme pohřbít. To pohřbívání bych chtěl. Ještě tady je hodně na pohřbení. Já mám totiž, já nemám ten lektvar zase na rychlost. Tady, no, tady ten zbytov je docela, jo, jako není to špatný, je to docela dobrý, ale chci to máknout, to tady jsou taky jako trojkový, to je šajze, že jo. Tady taky trojkovej, ty trojkový, je jedničkovej, dvojkovej, to rozhodně chce dát dopryč, aspoň ty čtyřkový, pětkový tam nechat, že jo. No, takže to by bylo fajn. A jo, pojďme teda makat, pojďme nazbírat ty věci, co potřebujeme. Pojďme nazbírat věci a budeme chtít ještě udělat lektvary, že jo, lektvary na tu rychlost, protože to je docela potřeba. Tak, hřebíků potřebujeme kolik? 3, 6, to je 9 a 6, taky 9, takže 18 hřebíků ještě. 18 hřebíků, žádný simple party, OK, a ze dřeva potřebujeme 8, 4 kolíky. 4 prkna. 8, 11 fošen. A jeden trám, který nemám. Zrada. A 3 kůže ještě potřebuji. OK. Takže trám si můžeme vyrobit, ne? Vlubom, je. OK. Půjdeme makat zase po dlouhý době. Ježiš, tady jsem nebyl už dlouho tady u tohohle stolu. OK. Tak jo, to dáme sem, raz, dva, tři, tak jeden si necháme, že jo, jeden, ano, jeden. A půjdeme ještě pro 3 kůže, to vezmeme tudy, to bude rychlejší. To bude rozhodně rychlejší, protože tady jsme rovnou
u toho. Tak, tři kůže, tady jsou mozky, zase mozky, a kůže, raz, dva, tak jo, výborně. Tak co, prvé, pojďme udělat kontajner na duše, další, by mohlo být tady třeba, proč ne, a pracovní tady. OK, to se rovnou postavilo, to jsem ani nemusel dělat. Wow. Tohle co pojďme dokončit. Tak, můžeme mít až 5 vděčnosti od duší. A tady musíme finish build Sin Shard, úlomek hříchu. Oh, wow, nový suroviny, to je paráda. To už se vůbec nebudu schopen vyznat. Tak, tohle to opravíme. Tak, tady mu dokončíme hezky. Místnost. Zub. Zajímalo by mě, čí je. Možná to ví Gary. Měl bych se ho zeptat. Oh, OK. Zajímavé. Budu nacházet nový a nový věci? Ne, OK. Tohle ne. Tady. Tak. Třeba najdu ještě nějaký věci. Sám. Oh. Proč to? Proč to? Proč najdou? Hej, to se změnilo. Tady jsou věci najdou. OK. Tak, pracovní stůl. A ještě opravíme tohle. Kytka. wow. Všude samý plánky. Plus jedna, plus jedna, plus jedna. Jak to, že se doplňuje? Možná v tom, v té místnosti asi? Tak jo, tak jsme to dokončili. Hele, jsem dodělal jsem tu místnost. Judikuju, opravil jsem všechno, co šlo opravit. Není to tak pěkný jako taverna, ale na dočasné ubytování to asi vypadá, to zdá se, postačí. Hele, tady máš malou odměnu, jak jsme se dohodli. Tu, zlaťák, nice. No, dokončil si moji místnost a můžeš to vzít odsud pryč. Pomůžeš mi to odnést? Doufám, že nikdo není v kostele, nesnáším náboženský osoby, nebo věřící lidi, asi. Ne, nikdo, dneska by tam nikdo být neměl. Okay. Oh, wow, hezké. A to symbolizuje ty dny taky. No, je to pěkný, musím říct. Díky za pomoc, Juriku. Teď mi dlužíš ty. Nikdy jsem si nevšiml, že jsou zde, že jsou tam holá místa, nebo prázdná místa v té vitráži. Tak kulaté. Zdá se, že můžu něco umístit dovnitř. Ha? Stained glass, select object craft. Wow. Dobrá. Lam, pam, pam. Hele, co tady je? Co to tady je? Víra a příběh. No. Nějaký blábol zase. dobrá. Tak jo. To si nech. To sem nedáme, tyjo. Tady je plno. Bom, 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 bom. To dáme sem. Sem. Kam sem? Tady není nikam. Tyjo, tady není. Počkej, já mám možná, víte, kde mám možná víru? Já ji mám možná tady, protože tady jsem ji potřeboval. Ne tady, to ne, to je jasný. Ale tady, někde. Počkej, kůži jsem, nebo co to mám? Krev a nějaký tuk. Tuk. Srdce. Krev. Já jsem myslel, že mám víru. Jsem se asi spletl. Ano, zjevně. Tak jo, dáme to sem a vezmeme tohohle nebožáka a to dáme třeba sem. To nemůžu tam dát? Můžu ho tam dát, tak dobrý. Tak dobrý, a máme plno. Nikoho už nikam nedáme. Dobrá, co teď? Tohle můžu opravit taky všechno. Oh, nice. Počkej, tak to si taky napíšeme. Ovšem, to budeme zase někdy příště opravovat tady všechno. Orgáns, modifikace orgánů. Wow, počkej, jasně, můžeme srdce třeba modifikovat nebo něco. To taky můžeme, to nemůžeme opravit ještě. Tohle ještě ne. Ale můžeme opravit tohle? Taky ne, zatím můžeme opravit jenom to jedno. OK. A jo, ne, já myslím, že to pro dnešek bude všechno asi.
to bude stačit pro dnešek. Bylo to až zase. Dobrá, pro dnešek všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kde je Vyjádký pro nové video z DLC Better Safe Soul. Pokud se vám video líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy zase uvidíme někdy příště. Tak čau.